Sníme to dobře. Tak, počkej, to se odřízne, neboj. Tak se dívej, pomož mi. Neříkej, jak to mám dát. Takhle? Ne, trochu, jo, tam, trochu víc vpravo. Jo, tak. Jo. Dobře. Ještě, takže výborně. My vás vítáme u našeho videa Gears of War a Prvního videa. Přesně tak. A chtěli bychom vám ukázat aspoň takových 10 minut hraní kampaně, jsme někde uprostřed, tak uvidíme, co to dá. Hrajeme to po dlouhé době, tak děláme v podstatě takové seznámení tady s touhle hrou. Je velmi hraná, hraje se často a je to celosvětová hra. To je vše, co bychom vám k tomu mohli říct. A ještě se jmenujeme, já jsem Optimus a můj spoluhráč je Drason. Takže tady můžeme vidět vlastně hraní kampaně, nevím, jak se tahle kampaň jmenuje, ale vlastně tady se hrajou, je to v podstatě, ta hra má takový nějaký děj v podstatě o složení lidstva a v podstatě svět zahubili takový červy, takové sarančata prostě v názvu té hře. Kdybyste se chtěli podívat, tak já jako Drason s mým takovou přezdívkou, tak já mám obrazovku nahoře a můj parťák Optimus má obrazovku dole. Takže hrajeme v podstatě, co to dá a pokaždé, když vlastně točíme teď nějaké ty videa a snažíme se natočit jich co nejvíce. A my se nás uspokojili pěkně. Přesně tak. Pak nás Vlastně můžete v podstatě, ohodnotit. ano, to bychom byli rádi. V podstatě Ačkem, tady je můj parťák, Ačkem v podstatě sprintíte, my jsme modří a hrajeme takzvanou koalici. Zbraně si můžete měnit takovýma šipkama, tady vidíte, jak měním lancer, granátomet a velmi různě. Tady jeden, dívejte, zkusíme ho zachránit a výborně, tak. Tady jeden kulhá, v podstatě taky v té hře v podstatě jdou dělat hodně moc věcí. A pozor, hoříme. Tak. Zaměřuje se normálním tlačítkem LT a hra má docela dobrou grafiku, takže za to by určitě zasloužila pochvalu. Například se velmi liší od takového Battlefield 3, jestli znáte, v podstatě vojenská hra. A v kampani i v Gears of War, kde vlastně tady jsou takový, dá se říct, bossové. Aha, dívejte se na tu mrchu velkou. Jo, tak tady tohle v podstatě, co vidíte, tak vypadá na nějakého velkého macka. A my hrajeme v podstatě teďkom spolu, takže kdyby jeden se zabil, tak v podstatě furt jedem spolu. Takže jeden se zabije, tak se jak kdyby automaticky zabiju a já a už nemůžeme hrát. To je možná taková nevýhoda té kampaně. A navzájem se samozřejmě také můžeme různě oživovat a pomáhat si. Jak tahle hra mě velice baví a my vlastně hrajeme na Xboxu, takže je to takové fajné zpestření. Tak. Zbraní, no například teď máme oba dva Lancer a jak vidíte prostě, tak ta grafika je na tom hodně dobře, takže za to by společnost možná EFA měla dostat pochválu. Chceme dělat ty videa z různých her a tak tady můžete vidět v podstatě, co to obnáší. Prvníky, jo. On dává samé freaky, že jo, hoši. Tak, tohle byla jedna kampaň, v podstatě jednoho bose. Co? A Co tam bylo? Ale do prdela? Někde jsem, vraťte se do pevnosti, rychle vraťte se, já vás kryju. tohle byla kampaň první a teda tohle byla kampaň printy a vracíme se zpět, takže u dalšího videa ahoj.